Takže maximum konstruktivně interferujících vln může jedině tímto způsobem kulminovat do toho největšího bodu, do té největší vlny. In other words, simply, it's the friendliest way for waves to get together without fighting. Jinými slovy, je to nejpřátelštější způsob, jak vlny mohou splynout dohromady. So the result is, takže výsledkem je, here are the waves adding and multiplying using golden mean. Zde se vlny mohou, délky těch vln mohou zároveň sčítat i násoby. And in physics, when you add and multiply, a ve fyzice, když sčítáte a násobíte, recursively, constructively, rekurzivně a konstruktivně, waves, vlny, you not only add and multiply the wavelength, the frequency, takže nejenom sčítáte a násobíte tu vlnovou délku, frekvenci, and this is the trick. Here's the key point. Ale tady je ten trik. You also add and multiply constructively the wave speed called the phase velocity. Ale vy zároveň sčítáte a násobíte tu rychlost vln, která se nazývá fázová rychlost. So this geometry is adding and multiplying the speed of the wave front, the velocity of the front of that wave, the phase velocity. Takže ty vlny sčítající se a zároveň se násobící, the phase velocity, the wave speed, yeah? So part of the wave experiences acceleration. Tímto způsobem ty vlny zažívají zrychlení. It's like a surfer is riding the wave and the curl, the side of that wave comes along and the surfer is shot like a gun from the tube. Je to jako surfař, když surfuje po vlnách a náhle je vymrštěn dopředu jakoby z děla. That's an example of the phase velocity, the wave speeds adding and multiplying. There's this wave coming from here, the main wave here, the curl. The wave speeds add and multiply. To je jen praktický příklad toho, jak se ty vlny sčítají a násobí. So, this geometry is the only one that does that because this is the only one that both adds and multiplies. Takže toto je geometrie procesu, kdy se vlny zároveň sčítají i násobí. And that is the reason that gravity exists. A je to důvod, proč existuje gravitace. And we can prove it. A my to můžeme prokázat. And that is the reason that fusion exists and we can prove it. A to je také důvodem, proč existuje fúze a můžeme to dokázat. And that is the reason that alchemy exists and we can prove it. A to je také důvod, proč existuje alchymie a také to můžeme prokázat. And that is the solution to human oneness also. Ale zároveň můžeme dokázat i sjednocení lidí. That's why this geometry has been called the Merkaba. A proto této geometrii říkáme také Merkaba. If you animate that in 3D, já vám ukážu teď 3D animaci. That's been called Merkaba. That's the vehicle of light, yes? Říká se tomu Merkaba, je to vůz světla. This was literally the geometry of city of Jerusalem according to John Michel. Podle Johna Michela je toto skutečná geometrie Jeruzaléma. This is the geometry of the foundation stone of Steiner. Je to geometrie základního kamene Steinera. That is the actual atomic geometry of palladium, the obvious key to cold fusion. Je to skutečná geometrie atomu paládia, klíč k atomové fúzi. So, we have a lot to learn about the symmetry of what creates centering force. Je to hodně, co se můžeme naučit o symetrii, která tvoří centering force. Dostředivou, centrující sílu. So we suggest that this golden ratio perfected fractal phase conjugation takže my předpokládáme, že zlatý poměr zdokonaleného fraktálu fázové konjugace of waves of charge
těch vln nábojů is the electric origin and cause and mechanism of je elektrickým původem a příčinou a mechanismem all centripetal and self-organizing forces, všech dostředivých a samoorganizujících sil, including and especially včetně a obzvláště the cause of gravity, příčinou gravitace, the cause of life force, příčinou životní síly, the cause of perception. příčinou vnímání. When people have peak perception or bliss, we measure it with that golden ratio in brainwaves. Pokud lidé zažívají moment vrcholné blaženosti a štěstí, můžeme to měřit vlnami, které jsou v poměru zlatého řezu. So bliss and enlightenment exist when your aura does this. Blaženost a osvícení existuje ve chvíli, kdy vaše aura vytváří tuto geometrii. And we may explain later, it is the physics of the origin of alphabet and symbol. A později také chci vysvětlit, proč je to i původem abecedy a symbolů. It is the physics of the origin of color. Je to také fyzikou původu barev. It is the physics of the origin of alchemy, yes? Fyzikální princip původu alchymie. Phase conjugation is the first time that physics ever measured self-organization. Fázová konjugace je vůbec poprvé, kdy se fyzika pokusila měřit phase conjugation. Phase conjugation in optics. Fázová konjugace je také poprvé, kdy se fyzika pokusila změřit Is the first time organizaci. That's right. First time physics ever measured self-organization, yes? So clearly there's some fun stuff here. Takže určitě je tady něco, co nás bude bavit. I show you just an outline of some of the basics. Obviously we do this in longer courses, yes? This conversation? Rozhodně tohleto učím na delších seminářích. This is a brainwave measurement. Ale něco z toho vám ukážu. Toto je měření mozkových vln. I have an invention. It's called the Bliss Tuner. It's a biofeedback device that amplifies your brain waves. Já jsem vynalezl, jmenuje se to Bliss Tuner, česky ladič blaženosti. This is the brainwave measurement of a lady in Australia. She's having an intense bliss experience. Tady se díváme na graf jedné dámy v Austrálii, která prožívala vrcholný okamžik blaženosti. She said she lives her life in bliss and we measured it. To sama prohlásila, že žije svůj život v blaženosti a my jsme se tedy pokusili to naměřit. And we met her years later and she was still doing it, yeah? A my jsme se s ní setkali o pár let později a ona to stále dělala, stále v tom byla. So this is the right hemisphere and the left hemisphere. Tady vidíte pravou a levou hemisféru. Of the harmonics of her brain waves. Harmonii jejich mozkových vln. So this is called alpha brain waves, you know, alfa mozkové vlny. Around 7 to 12 cycles per second. 7 až 12 cyklů za sekundu. And you make alpha because you're linking with the Schumann resonance, the Earth. A snaží se o alfa, protože to souvisí s Schumannovou rezonancí zemskou. So here is the peak moment. Tak toto je vrcholný moment. These markers mark golden mean ratio between the frequencies in her brainwaves. A tyto značky označují poměry zlatého řezu v jejich mozkových vlnách. So here we have 1, 2, 3. Takže tady máme 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 or 5 harmonics in her brainwaves in the golden mean ratio like this. 4 nebo 5 harmonií v poměru zlatého řezu, přesně jako vidíte na tomto modelu. So her bliss happened when she did this to the electric field around her body. Clearly, it was measured. Yeah? Jsme změřili, že ta dáma zažívala moment blaženosti, když aura okolo jejího těla vytvářela tento geometrický model. It's simple to understand the science. Je jednoduché pochopit vědu. You invite the compression of charge, you implode, you get fractal. Pozvete vlny, aby implodovaly
And the charge? You invite the compression of charge, you implode, you get fractal. Vy tedy navodíte kompresi náboje, implozi a stanete se fraktální. And that is the beginning of the radiance of charge you call bliss. Yes, enlightenment. A celé toto je příčinou, kdy začnete vyzařovat tento náboj a tomu říkáme blaženost. This is how you know who the biggest saint was in church, because the halo is bigger. No, podle toho poznáte, kdo byl největší svatý v církvi, v náboženství, protože měl největší svatozář. It turns out that there's a long history of measuring golden ratio in your halo, in your aura. Je to great history? There's a history of the actual ability to measure golden ratio in your aura. Yeah. Je to historie, dá se to doložit, že zlatý řez se dá měřit ve vaší auře. So, alchemy and how your aura gets golden, is that what we're talking about here? Takže to, o čem tady mluvíme, je alchymie a to, jak vaše aura nabide těch poměrů zlatého řezu. This is the GDV, the gas discharge visualization, medically documented aura measurement. Toto je GDV, plynová výboj, měření na základě plynového výboje doktora Korotkova. And what did you say? The medically documented tool for aura measurement. Yes, and clearly, if you're in the business of measuring peak perception, a zcela evidentně, pokud se zabýváte měřením vrcholných okamžiků. This is Dr. Korotkov, who invented that in Russia. Toto je doktor Korotkov, který z Ruska, který toto vymyslel. And he's measuring those young people who've been taught to see without their eyes. They have peak perception. A on měřil tyto mladé osoby, tito lidé se naučili vidět, aniž by používali oči. And actually, the way you get there is you imagine yourself in gorgeous nature. A způsob, jak je učili se do toho stavu dostat, je, když si sami sebe představíte v úžasné přírodě. And your aura, your body flips an electric switch and you get fractal, you implode, yeah? A v určitém okamžiku se vaše aura převrátí dovnitř a vy jste fraktální. And this is the scientific measurement of those who did succeed to see without their eyes. A toto je vědecký doklad toho, těch, kteří se dokázali dívat bez použití očí. The aura gets more fractal. Jejich aura se stala daleko fraktálnější. And the frequencies in your brainwave go to golden mean ratio. A frekvence jejich mozkových vln se dostaly do poměru zlatého řezu. So the fusion of your own aura happens when you learn this geometry, yes? Že fúze vaší vlastní aury se stává skutečností ve chvíli, kdy jste schopni vizualizovat si tuto geometrii. Now this doesn't have to be an abstract mystery. This is very practical. To není žádná abstraktní záhada. Je to velice praktické. This is an early romantic magnetic map of Prague, Bohemia, yes? Toto je původní stará mapa Prahy a Czech. It's actually Bohemia, yeah. Mm-hmm. And suggesting that the original map of the area is a rose. Která předpokládá, že ta magnetická mapa toho prostoru vytváří růži. So this is an example of a fractal charge concentrating device. Here's Prague. Takže tady vidíte praktický model toho, jak se náboj koncentruje a uchovává. How the charge gets concentrated at center at Prague jak se náboj koncentruje do středu by being fractal. A tím je fraktální. Yeah? Now, Vincent hopefully may say more later about how
it may have been an early meteorite that contributed to the fact that the shape of Bohemia, Prague, looks like a cup, a fractal, a rose. A Vincent vám potom možná na konci poví o tom, jakým způsobem se Praha stala fraktální tím, že zde spadl meteorit. A vytvořil, tím pádem meteoritu se vytvořila jakási mísa. Now Vincent says some other things that I find very interesting actually. A Vincent říká taky jiné věci, které se mi zdají velmi zajímavé. And Vincent, you're free to tell me I'm wrong here. But that original meteorite was probably primarily a glass meteorite. Ale ten původní meteorit, o kterém mluvíme, byl pravděpodobně skleněný meteorit. And the nature of that material relates to our science of alchemy we're coming to now. A ten původ tohoto materiálu se vztahuje k té alchymické vědě, o které budeme hovořit nyní. I think we talked about this the other night, didn't we, Diana? That the name of that mineral was related to moldavite, but there was another name. Yeah, please. Yeah. Včera večer jsme hovořili o tom materiálu, my mu říkáme moldavit a česky se tomu říká vltavín. There's many names for that kind of stone. Didn't you have another name for it, Vincent? Je tady mnoho jmen pro ten týž materiál. Moldavite. A dark green. Nebo vltavín. It's a dark green or bluish, isn't it? Depending, Yeah. Yes. And so the suggestion here is that this particular kind of stone has something to do with alchemy. Tento kámen, this is the moldavit, tak o tom je celá ta alchymie. My hair is standing up. Now, I'm going to have a little suggestion for you so that you can feel the nature of this electric field. Mám teďka takový malý návrh, abyste mohli pocítit, jaké elektrické pole vlastně tento minerál vydává. Because we're going to start talking about the physics of what was called the philosopher's stone or the projective powder. Protože nyní budeme mluvit o fyzikálních principech toho, čemu se říká kámen filozofů, nebo powder of projection. Powder projection. A nebo prach transmutace, prach proměny. And I'm going to talk about the science, but I have a lot of credit due to Vincent to discovering certain parts of this story. Yes? Takže já nebudu tolik mluvit o vědě, ale v tom svém vědeckém výzkumu děčím velkou částí tady Vincentovi. But for the moment, we would like you to feel it. Ale v tuto chvíli bych chtěl, abyste to cítili. I want to feel it, baby. Já to chci. Okay. So we have learned how to make the kind of capacitor, the kind of electric field that makes the philosopher's stone, we believe, yeah? My věříme, že jsme přišli na to, jak vytvářet ten kapacitor, to elektrické pole, které vytváří ten kámen filozofů. The kind of electric field made by that meteor is called a fractal field or a phase conjugate dielectric. To elektrické pole, které ten meteorit vytvořil, tomu říkáme fraktální pole nebo fázově konjugované dielektrikum. And you can feel it. A vy to skutečně můžete cítit. We curve the surface of in this case, the gold. My jsme vzali tento zakřivený prostor, v tomto případě je to pokryto zlatem. Using a special trace mineral ceramic egg. A používali jsme zvláštní stopové minerály na vytvoření těch keramických skořápek. Think of the electric lines of charge converging and imploding inside that egg. Představte si ty vlny elektrické, které implodují, které se zbíhají do středu toho tvaru, té skořápky. You see, the egg shape is a capacitor that's able to get voltage from gravity by being fractal. Protože tvar vejce je tvar, který umožňuje, aby se ty vlny zbíhající se do středu staly fraktálními. So as we pass these around,
as we pass these around, you can play with them. Jo, a když se s nimi pohráváme, try this very slowly to your ears, very slowly. Tohleto velice pomalu, směrem k vašim uším. And also try this. A také zkuste toto. See what you feel. Just play with it. Uvidíte, co pocítíte. Be a little careful, they're kind of fragile, okay? Prosím, opatrní, jsou velmi křehké. And when you feel that fractal field, you might feel a little tingle, a little presence, a little warmth. A když ucítíte to fraktální pole, ucítíte mravenčení nebo very slowly, sílu. Just slowly, that's right, very slowly. Flat to your ears. Flat. Aby vám to směřovalo na uši. Velmi pomalu to přibližujte uším a vnímejte jako ušima. And then when you try it, then hold this in your hand. Když to ucítíte, left hand might be a little better. Tak zkuste procítit. He's smiling. And now compare. If you do psychometry, it's like you're looking for memory. My pet rock. Zkuste si taky psychometrii, když něco držíte a máte přesně v hlavě to, jak to vypadalo, ale nedívejte se na to. Compare what you feel, yeah? A srovnejte si, co cítíte. Now, I have to tell you a little story about making magic crystals for the moment, yeah? Teďka vám řeknu malý příběh o tom, jak se dělají magické krystaly. See, we believe that this electric field behind the philosopher's stone and the projective powder is something that we can teach about as electric engineers, yes? Já věřím, že to jemné elektrické pole, které stojí za that stands behind the philosopher's stone, yes, které stojí za kamenem mudrců, je něco, o čem můžeme my, električtí inženýři, učit. And there's another thing you need to know. A je tady ještě něco, co byste měli vědět. This magic fractal alchemy field is bioactive. A toto magické fraktální pole je bioaktivní. We scientists know for sure by measurement that if you plant seeds in the center of Stonehenge, a stone circle, they grow faster. It's been measured many times, yeah? My vědci víme naprosto jasně, že pokud zasadíte semeno uprostřed Stonehenge nebo uprostřed kamenného kruhu, to semeno velmi dobře vzklíčí. So we know for sure you can make an electric field that causes life. You can make an electric field that causes growth. Tak víme, že jde skutečně vytvořit elektrické pole, které způsobuje život a růst. Have you ever watched, those of you who are lucky may have watched, someone puts a rose in the hand of a saint and the rose suddenly pops open. Možná, že někdo z vás to někdy viděl, ale když vložíte květ růže do ruky svatého, tak ta růže se otevře. So many have witnessed that kind of thing. Maybe we scientists should have a crack at understanding. Tolik lidí to dosvědčilo, že to viděli. Možná, že my vědci bychom už konečně měli taky na toto přijít. The reason the rose opens in the hand of the saint is because the electric field of the holy hand is centripetal. It is fractal. Že důvod, proč ta růže rozkvétá, proč se otevírá v té dlani svatého, je ten, že ta jeho dlaň vyzařuje fraktální pole. You know, it's exactly. Most of Western culture is blowing up because we've done explosion instead of implosion. We need to switch. Že veškerá západní kultura se odevzdala principu exploze. Vše jde od centra ven. So I learned how to make that electric field that causes growth. A já myslím, že vím, jak vytvořit to elektrické pole, které způsobuje růst. I did something similar to what happened inside that meteor. Já jsem udělal něco podobného procesu, který se odehrál uvnitř toho meteoru. We need to tell you a little bit more about this meteor story, and then Vincent will pick this up later, I hope. Já myslím, že bychom vám měli říct
trochu víc o té historii meteoritu zde v Praze a doufám, že vám Vincent potom něco k tomu řekne. Vincent is full of revolutionary stories and he has the dates and some of the history to kind of prove this stuff. Vincent má mnoho příběhů dokládajících historii tohoto jevu. I'm interested in the electric engineering myself. Ale já sám se zabývám elektroinženýrstvím. I don't do dates that well. Já nejsem na historická data velmi dobrý. But physics? Yeah. Ale fyzika mě baví. So Vincent says ale Vincent říká, says that there is another meteor we need to know about. Že je tady ještě jiný meteorit, o kterém bychom měli vědět. It was called the Kaaba, the black stone of the Muslims. A ten se nazývá Kaaba, je to ten černý kámen muslimů. Very similar physics. Jako je to hodně podobná fyzika. If the meteors coming in, a certain percentage of the meteors that approach are made of glass. Yeah? Když se ten meteorit přibližoval, tak určité procento složení toho meteoritu bylo sklo. And the heat is so intense that most metals would vaporize. A ten žár byl tak obrovský, že většina kovů uvnitř se prostě vypařila. But the most stable of the metals, ale nejstabilnější z kovů, the ones whose electrons do this, ten jehož elektrony dělají přesně tento tvar. They're called the PGM, the platinum group metals. Je to skupina kovů PGM, platinová skupina kovů z platiny z periodické tabulky. It's behind the gold powder stories, yeah? Tak toto stojí za tím příběhem zlatého prachu. Palladium, platinum and gold. Palladium, platinum a zlato, platináč. So, what remains best when the meteor heat is so intense are the metals that are most fractal. Takže jediné, co zůstane po té, co se všechny kovy vypaří, jsou ty kovy, které jsou nejfraktálnější. Palladium, platina a zlato. And the gold turns into a vapor and propagates beautifully, fusing the glass. A zlato zůstane a pomalu se šíří skrze to zlato. Turning the array of the glass molecule into a larger fractal of that. A způsobuje uspořádání těch molekul v tento tvar. Making a very particular kind of capacitor called the philosopher's stone. A vytváří velmi zvláštní kapacitor, kterému se říká kámen mudrců. Which many of the glass makers today in Prague know about. A mnoho sklářů tady v Česku o tom ví. The red glass. Červené sklo. Just the way the Templars made the red glass. Právě tak, jako to dělali mistři templáři. You vaporize a little gold into the glass at the magic alchemic moment. Vypaříte trochu zlata v určitý jedinečný alchemický moment. And suddenly you have this glass, which in Chartres Cathedral is so dark you think it's black unless you're turning your head and then you see the deep, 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 deep red. Je to červené zlato, které je tak temně červené, že vypadá jako černé a musíte se dívat, až uvidíte záblesk ruda a pak pochopíte, že je velmi tmavé. It's like you're seeing into a black hole. Je to stejné, jako byste se dívali do černé díry. And if you were studying how to make the glass crystal into that geometry, a kdybyste studovali, jakým způsobem to sklo dostanete do té geometrie. I use those frequencies that I told you about. Já jsem použil ty frekvence, o kterých jsem vám tady povídal. And I vibrated this glass-like resin. A vibroval jsem tuto jakoby sklovitou pryskyřici. Just at the moment of crystallization. Právě v momentě, kdy docházelo ke krystalizaci. And I made a fractal capacitor. A vytvořil jsem fraktální kapacitor. It's just like that, except stronger.
je to přesně jako ty skořápky, ale je to daleko silnější. I think she's smiling. Myslím, že se usmívá. The more you have bliss, the more sensitive you get. I will give you that clue. Yes. Čím více blaženosti prožíváte, tím jste fraktálnější. So when I took that capacitor here, takže když já jsem vzal tento kapacitor and I simply placed it a umístil jsem ho on the outside of a jar, tady zvenku té lahve, and then I did 3 very scientific measurements of the rate of fermentation inside that jar. A pak jsem udělal 3 rigorózní vědecká měření klíčivosti uprostřed té lahve. And we accelerated fermentation rate 40 to 50%, and we can replicate that experiment. Tak si představte, že o 40 až 50% se zvýšil růst uvnitř této nádoby. So, tento pokus můžeme replikovat. Remember, just like those gold cups you're feeling, we did not add any electric power. Je to právě tak, jako v těch skořápkách. Nepřidali jsme tam nenapojili jsme to na žádnou elektřinu. Just like at Stonehenge, právě tak, jako je tomu ve Stonehenge. We made a measurable electric field that accelerates life. Vytvořili jsme měřitelné elektrické pole, které urychluje život. Now, when I told you the origin of the term chem, as in alchemy, meaning black hole, když jsem vám říkal o tom, jak základ toho slova chem znamená černá díra, we should have mentioned also that the term Shem, as in Shem-on, is related. It's the origin of a word scheme. Yeah? Měl bych vám říct také, že původ slova Shem-an se k tomu vztahuje. Which is the origin? Of the word scheme, as in schematic, schem. Je to taktéž původem slova schema, schematický. So in the Bible, they said, I will raise a Shem unto the Lord. Takže v Bibli se hovoří o tom, já pozvednu Šem Pánu Bohu. And this was later unto God. I will make a Shem unto God, yes? Já z Šemu vytvořím Boha. Já ho povýším na Boha. And this word Shem was translated in your Bible to mean the altar in the church. A toto slovo Šem bylo v Bibli povýšeno na slovo oltář. Yes, but Zechariah Sitchin studied the word for many years, and he now translates the word Shem to mean highward fire stone, implosive fractal capacitor. Ale Zechariah Sitchin se tím slovem zabýval po mnoho let a definuje ho jako implosive capacitor. Jako implozivní kapacitor. You see, our ancestors, the Sumerian Anunnaki, they felt it was tragic that they were aging so fast. Víte, naši předci